Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je po delší době paní doktorka Soňa Peková. Paní doktorko, vítejte a jsem opravdu velice rád, že si budeme dneska zase tady na Svobodném rádiu povídat. Pane Kapale, mnohokrát děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače. A jsem moc ráda, že jsme se zase po delší době potkali. Děkuji za pozvání. Tak v první řadě by mě zajímalo, vy jste říkala, když jsme se domlouvali před pořadem, že máte nové informace. Mohla byste naše posluchače samozřejmě seznámit s těmi vašimi výsledky toho pádání a vůbec s těmi novými fakty? Ano, a hrozně ráda, vlastně i kvůli tomu jsme se jako, byl to jeden z důvodů, proč jsme se vlastně sešli, protože delší dobu jsme se neslyšeli a teď jenom si dovolím, že já jsem tady v tom, jak to dítě, co 5 let nemluvilo a pak začalo mluvit a oni se ho ptali, proč začalo teda mluvit až po 5 letech a ono řeklo, že do té doby nebylo o čem. Tak celou tu dobu, jak prostě pořád se nemluvilo to samé, tak já jsem tady v laboratoři pipetovala, ale objevily se nové věci a proto jsme se vlastně dneska sešli a musím to vlastně posluchačům hrozně ráda, abych jim to sdělila. Takže někdy na přelomu listopadu 2021 letošního roku a začátkem prosince 2021 se podařila vlastně velkolepá věc, kdy existuje taková skupina vlastně lékařů, právníků, investigativních novinářů a vědců,